Tady Tomáš Holčík pro Živě.cz, díváte se na novinku od Lenova, je to ThinkPad Helix. Lenovo už to zkoušelo několikrát, ale toto je skutečně notebook, který můžete oddělit velmi jednoduše do podoby tabletu. Uvnitř Core i7, intelácká grafika, zkrátka výkonný počítač. Tady tímto tlačítkem, když ho zmáčknete, tak máte normální tablet. Tloušťka téměř zanedbatelná, něco přes centimetr to bude, ale máte porty i na spodní straně, je tady USBčko, DisplayPort a zajímavé je, jsou tady dva dokovací konektory, můžete to totiž klidně zadokovat i obráceně a přiklopit, takže teď už máte z toho normálně klasický tablet, je to tedy podobně něco jako yoga, že z toho můžete udělat i takovýto tablet. Dále displej je klasicky dotykový, ale k tomu máte i pero, které se chová jako pero, takže je tady dvojitý styl ovládání v tomto tabletu. ThinkPad Helix bude stát údajně $1400, v tomto případě je tady Core i7, ale vidíte, že tou základem bude i i5, jinak 11,6 palců displej, Full HD, jasný 10-palcový multitouch. To je tedy novinka Lenovo ThinkPad Helix.